I arrive precisely when I mean to. Ale chtěl jsem vám ukázat toto. A jako Cluster Raku, sneaky, nazdar. Určitě jste viděli promo cover art na Ancient Gods Part 2. A tak tady pozoruju. A vypadá to hodně dobře, jinak prej celý DLCčko líklo. Já jsem to neviděl, ty líky, ani se na ně nechci koukat, takže... Shut up, pokud jste to viděli, držte hubu. Ale tohle to jako... Já jsem si říkal, že ten zlej Doomslayer asi nebude mít úplně stejný armor jako náš Doomslayer, ale jako tohle to... Je to něco, co jsem čekal, že takhle nějak to bude vypadat, hlavně stejnou výbavu. Tohle to je ten Flame Belch, ne, takže taky bude mít plamenomet. Tohle to bych řekl, že na granáty nebo na rakety, což nás bude, no prostě... Jsem říkal na konci toho, když jsem dohrál Ancient Gods Part 1, že bude mít stejný moveset, minimálně stejný moveset jako Doomslayer. A očividně bude trochu víc beefy, ale asi nebude tak rychlej. Jak vidíte, že on má svůj vlastní Crucible a my máme a fucking Jackhammer Bite. Jak to bylo? Jak to bylo v Červeném trpaslíku? Ten Dark Lordovi se stane nehoda. Nehoda, ve který budu figurovat já, on a 7-kilové bourací kladivo. Ej, z toho by šel udělat mím. To se budu... Jo. Zapíšu si to. Já nemám bloček. Budu se pamatovat. A jinak ano, na straně dobrá, v uvozovkách dobrá, tak tady vidíme, že jo, Night Sentinely i Betrayer je tady. Takže ten se opět objeví. Plus šeleká modrá výzbroj. A nevím, co jsou přesně ty lodě, možná se mi přehlíd, já jsem ještě neskoumal všechny ty kodexy a tak. A máme tady nějaký modrý draky. Zajde to vampirák, něco vymyslí. A samozřejmě na straně zla, tak tady máme jak... Vypadá jako skorumpovaný ty makerský lodě. Tohle to nevím, co to je, ale je to jistě pekelný, protože to má stejný ten tvar jako ty jejich kříže, nebo ty jako ty jejich klíče, ty dámky. A zlý draky tady máme. A pak celý roster démonů, plus tady koukám, když to ještě přiblížím. To vypadá jako ten novej super heavy démon, který ho teasoval Hugo Martin na těch streamech, že mají nějakýho novýho toho. A... Protože to není klasický Tyrant, nebo to je to, vypadá to jako jiná verze toho, že jo. Jak se jmenuje tenhle, to je... jak se jmenuje tenhle ten, to není Tyrant, to je ten pod ním. Baron of Hell? Jo, Baron of Hell, no. Takže to vypadá jako nějaká... Alternativní verze opanceřovaná, a teď nevím, jestli to, co drží v ruce, je nějaký granát, nebo to. No, takže tohle to asi bude ono. Tohle to bude ten novej ten, ale ještě říkali, že tady jeden, a že to je, že ten démon funguje jako buff totem. A to, že je pomalej, je to něco jako ten, jak má v sobě ty výbušné láhve. Že on chodí, je pomalej, jako jak se sobě po bojišti, ale když ho zabijete, tak on vypustí nějakou energii, která buffne démony kolem něj. Jo, takže vám prostě třeba hodí dva maraudry. A ty maraudry musíte porazit, ale nesmíte používat raketomety nebo něco takového, abyste náhodou nezabili toho démona, protože ten kdyby umřel, tak ty dva maraudry buffne a ty vám pak natrhnou prdel. Akorát teda nevím, jak vypadá. A nikde ho tady nevidím, protože všechno tohle to jsou démoni, který známe. Až teda na tohle z toho, ten je takový samozřejmě obvious.
taky posednutý ty Whiplash, samozřejmě na to nesmí zapomenout hromada Impů, ten Gargoyle. Tady Tyrant, vlastně Cyber Demon Lidl verze. Ale jako to... Tohle to je... Tohle to je hodně hustý. Ten armor toho Dark Lorda, ten je hodně hustý. To připomíná prostě Iron Man a Iron Monger, jako to, že jo. Jak to bylo v Iron Manově jedničce. Jo, a tady máme Night Sentinels, konečně uvidíme nějaký Night Sentinely, který jsou taky živý. Teda jsme tak to vypadá. A pak tady ty bílí, to vypadá jako ten jeden jejich speciální řád. Jak se objevovaly ty jejich duchové v pekle v Doomu 2016 a jak vám držej ty coiny všechny, že jo. Tak už mě Warhammer prase. No hele, jako ono s touhletou tématikou a s tím lorem se tomu dá těžko vyhnout, jako comparisonu, že jo. I ten středověký art style pro ten Sentinel a tak. To je prostě takový... Ale jo, no, tohle se to vypadá jako, že ne Space Marine, ale Hell Marine. No, to já si ženu k tomuhle tomu. Takže... se zavírám. Nahazujeme Bethesda.net. Že to zahraješ? Samozřejmě sník, že to zahraju, já už to mám koupený. Já jsem si totiž kupoval Ancient Gods v obě části. Takže... Yes, nebojte, až to vyjde, budeme to hrát a... Vzhledem k tomu, že to mám koupený, jak to bude asi jako Doom základní hra, takže to budu hrát hnedka ten den, co to vyjde, nebo den potom, podle toho, jak... Zrovna budu mít ten, že jo. Pokud teda vyjde v srpnu. Že do té doby vám to nemůžu zaručit. Okay. Nightmare. Continue game. A nebo taky, to je taky možnost. Doom je prequel k Warhammeru a tohle je poslední velký, tohle je invaze chaosu na zemi, že jo, ze kterého se zrodí to. Emperor. Třeba Doomguy je Emperor. Nebo Samuel Hayden vlastně ne, ten je teďkon v píči. Já to nikdy nebudu používat, tohle. Já si musím zvyknout na tu novou myš, jako já mám tolik tlačítek, ale já úplně vidím, že já je stejně nebudu využívat, protože... Jedle ne to, ne nemá, to bylo v těch starých Doomech. A počkej, jsou vlastně ikon Canon. Jako to, ale oni říkali, že to nemá jako nic společného s tím novým Wolfensteinem. Takže pokud chceš... Ale tak on ještě když vycházel Doom Eternal nebo Doom to, tak oni právě říkali, že jakoby tenhle ten Doom Guy nemá s BGM nic společného, že to je jakoby jejich, že to je jakoby nová postava. Což to jakoby nedává smysl, protože Doom Guy je ten Doom Guy z Doomu 3D a všech, nebo z toho Doomu původního a všech těch, kde on byl jakoby related to BJ, ale to byl zase ten starý BJ, že jo. Ona jak se teďka mění, je to komplikovaný, ale dejme prostě tomu, že overall, že s BJ nemá nic společného, protože tady v tomhle tom vesmíru to vypadá, že válku vyhráli normálně spojenci a že ty nový Wolfensteiny se nestaly, díky bohu. This is the Resistance Network.
In what will hopefully be our final broadcast. To all the people of Earth. To anyone listening. Jo, high is difficult to complete a nightmare. Oh, ono tam takhle píše. No teď si dáme Arch Complex, protože ten byl novej. Jako veď kartofle, on jako se ten lore celkem zkomplikoval s těma. A já chtěl vidět fanarty, jak vznikne Doomguy z jedné z těch věcí, o kterých se... Aha, takže jako Rule 34, jo? To ne, to myslím, že nechci vidět já. Ahoj, Shifty. Teďka dáme Arc Complex, protože ten, já teď nevím, který... Oni byli naraz. Cultis Base Arc Complex. Jeden byl pre-order bonus, který já tady mám, protože se to předobjednal tu hru. A Super Gornes přijel naposled, tudíž ten budeme hrát až naposled. Martin Kaftan, hello. Jo, asi lore, no. No, ty vole, kam to Tomáš hodí, když mu smazali kanál. On má vlastně ten, má ty zálohy. Tak snad tam. Tak jo, Dark Complex. Nightmare, of course. Jo, mám se záložní, no. Nasýpal už někde v rohu kanclu. Arch Complex. Alright. Dr. Hayden is just across the complex. Master level. This industrial campus was once the headquarters of the resistance. Proč to furt hází to na stejně? Já nechci. Good news for the faithful. The deceiver, Samuel Hayden, has fallen. I'll be the judge of that. Nejlep. Hey. Spadnul. Nope. Fuck, to šlo úplně doprve. Au. Ale jako mohl bych dodžovat ty projekty, nebo to není zas tak těžký. Tak já jsem mohl použít motorovku, já si tady šetřím ty tři charge, až bude nejhůř. A on ještě není nejhůř. Hello there. Já jsem se chtěl vzít sebou ten sud. Tak, ty jdeš. Fuck you.
Fuck you. A jaká ostrá hudba, jo? Takže nějaký jako ostrý hoši tady jsou. Pocem. Feels good to be back. Je tady? Jsem takovej če, tak jsem tak nabífovaný, že prostě ty židle to pode mnou nevydržej. Samozřejmě jsi to ty. Za překlik. Warning. The Ox headquarters is under attack. Ano, hello there. A já nemám druhý granát. Mám druhý granát, fuck. Fuck you. Don't go charging head first. Get him. Pocem, kámo. Ty taky chcípni. Trávil moc dobu v mekáči. Hele jako, pokud chceš být prostě naprostej force of nature jako strongman, tak jako trochu toho tuku potřebuješ. A zdaroši. Ach ano, tamhle tato věc. Ježišmarja, do tebe jsem pustil. Ta bička není vlastně, tady nefungujou. Je ten čudek, jak tady dělat ten štít. Já ho viděl. Mě neříkli, že jsem ho zabil to. Asi jo. Attention. Samuel Hayden has fallen. The Ark is no more.
Oh fuck, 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 fuck! Tak to se bylo hodně těsný, hoši. The entrance into Dr. Hayden's. Aj upalovači. Identified. Calculating optimal firing path. Confirm. You could use both turrets to clear a path. I will mark them for you. Join. I love it, son. Slash. Tady jsem chtěl jít. Samozřejmě, že ty tu nesmíš chybět. A někdo je za mnou. A že teďka nehraje žádná hudba. Ano, přesně, to jméno je originální, to je tak jediný, co bych o tom řekl. Říkejte mi, že tohle z toho hra nebere jako žádnou pořádnou tu. A? Tady jsem mysnul Crucible. Jo, to bylo tady... To je taky Crucible. I tato, já ho nemám vůbec, ale... Do BFGčka mám jeden náboj. A to stejně moc nepoužívám. Hej, ty hajzle! Takže se něco stalo s tou hudbou, teď už to vůbec nehraje žádný ty pořádný bangry tady na tu akci. Vždycky čekám, že je dobře, tak až jdu do nový arény, až si tam spawnou ty nový věci, tak to pojede, ono nic. Ja. Hej! Kdo by kurva fakt poslouchal Eriku?
Yoink. Ah, the Slayer Gate. A nic. Slash. Ah, fuck you. To jsem nemusel plejtvat ten granát. Ach, ano, Elena Richardson a její roztýkání se nad tím, nad Doomslayerem. This is Dr. Elena Richardson. Za těch pět armorů mi to rozhodně stálo. To jako? Samozřejmě další Pain Elemental. A piču no target. Come here, boy. To tu vždycky bylo. Nepotřebuju pouštět tady ten její fanfiction. Jo, tudy se mají normálně nahoru, ale já jsem se přitáhl na toho... Ne Hell Knight. Dread Knight. Empower Whiplash. Ah, for fuck. Ne, že jo, buffnutá Khan Maker, protože to je tak jediná ženská v této celé hře, jakože actual to. Protože ta Whiplash, ano, dalo by se to říct, ale to nemá žádný vyložený ženský rysy.
Tak na mě už došel ten. OK, teď ty jdeš první. Hej. A tady máš Whiplash. Ups. Už není. Ale vlastně, tak ne, taky máš, tak ještě náš šuper je. Get fucked, na tebe nikdo, nikdo na tebe nejzere, na tebe taky ne. Au. No konečně. Let's see what's inside you. No tak pojď sem ty hajzle. Tak dost. No, padej, nazdar. Já proč je to vlastně? Ajt. Jo, to je až popatroníš vlastně ten výtah. Nějaký goodies? Nejsou tady. Tož jdeme opatroníš. You believe the Doomslayer will save you? Your salvation lies with us. Teď bude ta vtipná část.
No, už se konečně rozjel soundtrack. Tak, hej. Fuck, tu berserk. Tyba, teď by to zrovna musí skončit a já jsem zase bez nábojů, klasika. A Pinky, jasný. Čau, hej. Zrovna tady není doslova žádný tyhle mini démon na to, na rozřezání. A jiný démo, to už mám jako dělal. Ahoj. Díky. Now we're dancing, now we're grooving. Come on, Batman, let's get moving. Je teda vyšší elevator music, no. Zdá se mi to, nebo ten fight pod tím výtahem byl těžší v normálním levelu, protože mě tohle to přišlo, že se to odemklo nějak moc rychle. OK, teď otázka, jestli mě nepojebe ten elevator, jako vždycky. His skulls for skull throne. Že jo, mně to přišlo až moc jednoduchý, jsi říkal, no, to bude zase
To bude zase, tyhle, tam budou lítat jak tornádo po té místnosti, jestli tam budou přicházet všechny ty. A vystřelil jsem, došel všechny náboje, vzal jsem berserk a pomlátil jsem mi tam zbytek. Jako on je pravda, že ten berserk to dělal hodně, oni tam zase byl asi 5 vyplašů a to bylo celkem problém sám o sobě, tam mi srazili malým životy na nulu. Takže jako asi to, ta obtížnost byla udělaná trochu jinak. Jo, tak co, tak co bude teďkon tady, já už si přepnu na mrazící granát. A dobře, tak asi až k dalším to. Taky. Na vás! Zrovna na tebe! Ty, který nepřiznává fyzikální zákony, na tebe jsem tady zvědavej! Pojď sem ty, teleportační hrdino! Jsi je v pořadě... Hej. Tady to někdo ukazuje, že má být ten? A. Tak hele ty. Ten taky nepřiznává. Já jsem si řekl, co tady za mnou za příšer, on jenom ležel ve vzduchu. Byl jsi někdy v pekle a byl s nějakým... Já nevím, jestli střílel PMG do low-tier démonu, chápeš to? Aj. Whoa. Now let's all just calm the fuck down. Použij na někoho lepšího než na toho na Revenanta, ale co? Tebe nechci. Jo. Jo, ty jsi tady taky. Já jsi tady taky. Jako teď už bych mohl skočit dolů a dávno to jako přeskočit ten level, ale já nechci, já se chci všechny zabít poctivě. Tak pojďte se někdo potřebuje. Ponk, ponk.
Jo, vy, to, co vy nechápete, je, že já nejsem tu zavřený já s váma, ale vy se mnou. Lehni si. Tak, to by byla další ta místnost. Hello there, Goder 12. To měl být Rorschach. A on tu... Já nevím, jestli to byl původně von, který to jakoby řekl, ale je to strašně omletá hláška a používají strašně... Hodně filmech to používají. Teďkon zrovna Willy's Wonderland s Nicolasem Cagem, tam to bylo taky použitý. Ve Watchmenech to taky bylo a ještě to v Hitmanovi, v tom novém špatném to bylo. Haha, fuck that level, fuck that part, to bylo to na straně toho. Je, oni nepřiznávají. Ty mi říct, že to jim jako elektřina nevadí? Death. Jo, já jsem koukal, že zase hrál, no. Já jsem byl na večeři, takže to jsem netol, nesledoval. Já počkám, mám vlastně tři náboje. To jsem schoval na někoho horšího, třeba na tamhle to. Já jsem chtěl na něj vystřelit ten raketomet, ale špatně vybral to. Jo, tak tady v tom bude nějaký pojeb. Mám takový pocit. Já jsem vlastně se minule nedostal. Já jsem tady na tu oblast zapomněl, tu si přesně pamatuju, jak je tady ten... Do not shoot. Tady ne. Bajsopa, hele, to se ti nezdá. Mně to taky přijde. Jak jsem hrál to Ancient God, tak tam jsem prostě jel od začátku do konce a tady. Ačkoliv je to master level, tak mi to prostě přijde jako pohodička, jakože nemusím prostě být úplně tak... My game nemusí být tak on point, prostě tady skáču, měním zbraně, že jo, pohoda, šup šup. Žádný prostě nervy, žádný ty. Jo, no jako... Hele, víš co, až prostě dohrajeme Ancient Gods Part 2 a budeš hrát znova Doom Eternal. Znovu, jako, klidně na Nightmare. Tak ti to přijde strašně jednoduchý. A já se musím dojít na záchod, protože holy fuck, já jsem vypil strašně moc vody.
Důležitá rada do života, nezapomeňte se pořádně hydratovat. Takže, jako jo, no, ono, nevím, prostě mě to jsem level na to, že to je must level, tak mě to přijde fakt strašně casual. Ale co bude tady? Tady vím, že byl nějaký ten. Tak ne? Tak... Já nevím, někde tady byl prostě pojeb. Ale možná dobře děláš, protože je fakt dost dobře možný, že vidí ta hra přišla... Ne triviální, ale prostě jako fakt jednoduchá. A nazdar spíku. Successful. The path is now clear. You can access Dr. Hayden's outpost. Did he come? He's in SAMP utopil už 70 hodin. Já jsem to hrál s kámošem, když jsme ještě byli na střední, tak jsme hráli multi a GTAčka na nějakém českém serveru, který byl plný retardů samozřejmě, ale jako byla celkem sranda tam. Jo, tak tady je ten. Ano, tohle je ta chodba, kterou myslím. Ona je tady totiž třikrát, já si vždycky myslím, že to je ona a nikdy to není ona. Tak teď už je to ona. Ještě intenzivnější, no tak samozřejmě, že to bude ještě intenzivnější než part 1, o to celý jde. Jako, jo, bude to, hele, bude to něco. Ok, tak co na mě máš, hro? Nic. To má být tohle nějaký jebait nebo co, jako jak... Vážně, tady bylo parkoviště. Ok, I guess. Yeah, heleme se! Já si nevím mu náboje, tak děkuji. No pojď. Au. A že je to bylo celý? Jako unironically, to je všechno? Já jsem asi nějaký zhejčkanej z těch aren, co jsou v tom Ancient Ghost, protože ty vole, to vlastně... Jako... Je to fakt přijde až moc jednoduchý tohle z toho. This is Dr. Elena Richardson. Log entry 0-0-6. No, tak je jenom ten log. We watched as the Horde overwhelmed the very best and most advanced machinery and all weapons technology. All armed personnel, the mortally challenged have entered the compound. Evacuation is advised. Okay, let's fucking go. Oh.
laboratory is located at the top of this facility. Attention. Marauder na buffu ten mal spiritu. Jo, to by bylo asi hodně velký peklo, no. Exit the facility now. My god. Dr. Hayden was convinced that you would come here for this eventually. Joink. Moje nyní. Když ho jsem škodem, už vystřeš bude většího vymřeštím půlku vesmíru. Ale to se hala nedivím. Can I just say that it is an honor for me personally to meet you? Marauder na Bafta Temo Spiritu, to oni říkali, že as... Attention. No takhle. To by bylo... Po co, že to bude v nějakém Master Levelu nebo v Slayer Gateu? Jo, oni vlastně neříkal Hugo něco o tom, že oni budou mít nový Slayer Gatey v tom Ancient Gods Part 2, jakože budou mít několik úrovní, jakože ten Slayer Gate, půjdeš tam, uděláš ho, a on se spavne znova a těší, a jako to bude třeba ještě dvakrát. Kámo, ty už nejsi imposing. Potom kolikrát už jsem zabil takový jako ty. I dva naraz, i buffnutý, i pozesnutý. OK, Danny, měj se. To je 15. v traileru. Yes. Noble Noob Tam, hello there. Let me help you to see Slayer. Yeah. Oops, sorry. Jo, no, když to hrajete jako Master Level, tak tenhle ten... To si, tak to už tenhle ten jakoby boss fight v vozovkách není ono. Jo, to si ale Bobby Miller neříkal. Co jsem neříkal? Nebo co to? His eyes have been closed. No, co jsem říkal nebo neříkal? Já mám na chatu zpoždění, že větší než normálně, takže to... Musíš říct, co tam, na co narážíš. Tak jo, poslední level Super Gorness, což je level, který se mi moc jakoby nelíbí, nemám ho rád. Ne. Že je Marauder jednoduchý. Tak minulej rok asi ne, když jsem to hrál poprvý, že jo, nebo to, ale teďkon, když jsem to hrál celý na Nightmare, a Ancient Gods na Nightmare, kde proti těm Marauderům boješ několikrát, boješ proti dvěma Marauderům, pak boješ proti buffnutýmu Marauderovi, proti Spirit Marauderovi, ještě ve Slayer Gateu s 50 jinýma prostě věcma. A hnedka potom tam jde druhý Marauder, který už teda normální. A ty je všechny pobiješ. Tak už ti nepřijde jako taková hrozba. Jo, to jsem koukal... Chvíli jsem koukal na Agraula, když to hrál, ale Agraul samozřejmě je teda God Gamer, že jo, a ten to samozřejmě umí, ten, ale jo, tak jsou tam dva Maraudři na tom toxickém odpadě, to jsem viděl,
jsou tam... No, pár věcí jsem viděl, ale nepamatuju si to úplně všechno. Tak jo, to je Ark Complex a Supagornest. Guide challenges, Supagornest. Complete on Nightmare. Complete on Ultra Nightmare. Complete on Nightmare. Like in start with one gun, then hunt for additional weapons and most to power up the must and power up to complete the master level. Holy fuck. Demon Mafia, Supagornest. Jasný, že Supagornest a hádám, že all challenges, počkat, takže 4, 1, 4, 1. Takže to dohrám na všechno, aby jsem dostal zlatou brkovnici. Tak Ultra Nightmare to samozřejmě nebude, Supagornest, Nightmare. Everybody in hell knows kung fu. Zkoušel jsi Prodeus? Ne, neskoušel. Počkat, to je to... To je takový ten... Hrál to Tomáš, taky něco jako Doom, ale je to... Ta grafika je... schválně kostičkovaná, že jo? Máš tam ty dva samopaly, co střílejí to a... nabíjejí tu pistoli, která má ten alternativní fire jako burst fire až takovýhle ty... To je ono, ne? Protože... Torvald toho hrál několik. Jo, tady jakoby žádný challenge nejsou. Arsenal. A. Říkám, že se... To full auto to taky vůbec nepoužívám, jako já. Kill 15 pinkies with full auto, ne. On stop. Já mám toho stojku. Destroyer Blade, můžu vylepšit, ačkoliv to ne to, ačkoliv to taky nepoužívám. Tak jsem nechtěl. Já to mám, suit, mám všechno, runy. Boj. A jo, tohle je zrovna level, který jakoby nemám rád. Please remain calm. You may notice a slight change in the environment. Fear not. It's all part of the plan. The Super Gornest location is nearby. This is the site where the invasion began. The oldest and most corrupted location on the planet. The Ark fought hard, but they were eventually driven out by the demons. Hnedka takhle jako z začátku pěkně. Let's go. Ow. Can I fuck that one up? Fuck, vyskoč nahoru.
Ah, fuck off. Hello there, Bukubal. Fuck, he's gonna kill. Fuck! Co, jako teď tady tu arenu hraju, jako dobře, pohybuju se, nedostávám moc damage, ale jako že by tohle to byl můj A-game, je co. To se taky úplně říct nedá, prostě jako furt jedu tak na 80% mi přijde, protože prostě víc do toho dávat nemusím. Poslouchej, ty. A ještě. Marauda jsem pak zabil jen s brokovnicí a heavy assault gunem. Tak ale zase na jednu stranu to je celkem dost výkon. Jako jo, určitě si to někdy zahraju taky na ten klasik. A takovýhle ty podobný serpentičky, ale teď si to projdeme aspoň normálně na Nightmare. Pak uvidíme, jo, to jste... Hej. Ani nevším, že tady jsou ty chapadla. Protože tam dole budou další, ale já tam nepůjdu, takže nasrat. My brothers and sisters, let's help to make our friends transition into their new world. Protože byl hodně týra. Jo, au, hej. Víte co, ty chapadla, to bylo zrovna něco, co mi na té mapě vůbec nechybělo. A tak to není moc složitý ten bafo ten.
Hey, be hazily. Konečně nějaký normální nepřítel. Tak proč mám zase turet? No, to fuck was that? Na tebe taky nemám náladu. No. Dva, když jsem tam... To je sviňárna. Já jsem tam šel předtím a ono tam nebylo. To chápadlo, ono tam neto. A až když jsem vzal ten secret, tak se tam najednou objeví. Hajzl. Asi nemám to. Fuck, nemám na žádný náboj. Come on. Come on, let's get ramp. Let's get ready to rumble. Tak, tebe jsem na to. Jo, tak takhle. Dobře. A stará s tím psem. Hej. Dobře, tady mě ten Marauder dostal to, protože vidím úplný hovno, jsem naprosto dezorientovaný. A jako zajímavá variace na tu arénu, not gonna lie, to jsem rozhodně nečekal. Jesus fucking Christ. Jak to je tady asi všechno?
A, radare, koukám, že jsi začal fušovat kartofoly do řemesla. Já kam teďkon to? Mám žlutý klíč, takže ten... Ačka, kam je? Jak to, že mám jenom jeden, ten do toho... Jenom jeden telestand, když jsem je minulý master level jeden sebral. Já jsem nepoužil. To čo je toto? Tady je žlutá. Tady se dá jít dolů. Teda. A, já jsem jenom slepej. To bylo podezřelé jednoduchý. A, tohle to. Alright, let's get on with it. Oh, fuck. Okay, and I'm out. Jasný pain elementálové, samozřejmě. Není problém. V pohodě. Au, au. Ej, lékárnička. Fakt, ty jsi vedle. Náboje. Zase od tebe. Joj. OK, time to run, už jsem zase dezorientovaný, nevím co kde je. Odpověď je hromada kakodémonů. Joj.
No tak, kde jste kdo? Potřebuji jednoho. A, ty. Tebe přesně hledám. Come on. Vydejte se trochu. Tak, au, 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 au. No tady jsou tři, no tak to zase tam spá, fuck. No chtěl říct, že to já zase padám. Poznám, když někde nejsem vítaný. Zdar Indro. Kurva. Asi mi pojďal Blood Punch. Udělat? Tak, jdeme. Tak, žlutej klíč. Já jdu vám. Jo, čau Hanzi. Jinak, moc mě těší, že jste se tady sežili tak v hojným počtu, což je 37 lidí teď momentálně, protože na ty předchozí Doom streamy, na tu Nightmare obtížnost, tak za stolik lidí nechodilo. Takže jsem rád, že jste tady. Očividně musí být na Twitchi hodně nuda, jestli jste se přišli kouknout na tohle stolo. A nebo jenom rádi koukáte na Doom Eternal Nightmare. Tady jsou dva, já jsem si říkal, že mi to nějak nevychází. Aha. Jo. Nazdary, nastaví tebe dost, ty nazdar, nazdar. Hej. Jo, zase jsem přišel.
Tak to bylo to honsto. A je tu? Je tu one up, já jsem si říkal, že to někde je. Chtěl jsi opadnout? Ne, neslyšel. Toto je to monstro. Nějaký zergraž taktiky to monstro, nebo co? Tohle. Tady skočí zase dolů. A já právě myslím, že napíšu to, co předtím. Nějaký díl Arma nebo prostě Flashpoint na Armu a myslím, že nějaký Flashpointy tam mám videj na kanále. Na Armu hodně, to jsme hráli hodně, na tom jsem začínal na Armě. A Flashpoint ten jsem hrál, ale nevím, jsem z toho dělal někdy nějaký video. Jo. Kámo, teď zrovna, když na tebe nemám dost nábojů. Ej. Ej, au, au, au. Au. Tak to bude ryb. Ok, no, tak to je první jakoby legit ryb v tomhle tom. Ani jedno nemám, ten Valheim jsem koukal a tak to hraje Tomáš s Fixem, tak to nebudu hrát taky. Mě tyhle ty moc jako craftingový hry nebavějí. A SnowRunner, hrali jsme MudRunner a Spin Tires, ale SnowRunner nemám a neplánuju si ho pořizovat. Jo, tyba, já mám jenom 7 nábojů do prokomnice. Tak pojď, tyba. Ne! Jo. Skurvený pes! Skurvený... Son of a bitch. Jo, jenom na epiku, no. Mám 3 charge pro pilu, já myslím, že mám jenom 2. No, mám jenom 2. Já počkej, tady je 3. Tak s tím je samozřejmě problém vyřešen.
Hey. No, jak to... Víte, jak to hnedka jde líp, když máte ty náboje? Dobrý, no, nemusel jsem to zbytečně dvakrát zhebnout. Je spojil jsem se něco z americké armáje kol... Hele, ta hra je kolik? 19-20 let stará, myslím, že už jako všichni, co se to chtěl někdy zahrát, tak se zahráli. Hej, nauč se přiznávat, ty hajzle létající. Jo, ještě ty. Jo, ještě ty. Ty ses tady vzal kde, tyjo, tebe jsem se ani nevšim. Aha. No. Koukám, že je to napumovaný těma rechnovostama. Asi budu muset přepnout na svůj... No, to já mám taky critical damage, tyjo. Ne, špatný ten, kurva. Ty vole, no tak mi tam skočí mankybus, když... Tady na té aréně mě nejvíc serou ty skurvený gargoily, protože holy fuck, ty jsou otravní.
Fuck it, I'm gonna do it. Jak to, že nemám náboje? Jak to, že nemám náboje? A tady si člověk nepomůže. Tady si spíš člověk uškodí. Tak můžeš už jít do prdele, můžete už jít do prdele všichni. Tyva, jo. A stealth pinky, samozřejmě. A to střel na toho špatnýho. Mačka méčko, pro boha! A ten se si to nechytá. Jo. Jo. Pojď sem. Ano, bič. Au. Víš co, na tebe to speciálně k nepoužiju. Vyskoč, prosím tě. Když mám tady ještě jeden. Hele, Flotine, Doom Eternal Nightmare nebo No Balls, no tak. Hele, je mě v tom hoří. Třeba Arma Editor, oh. Happy Borec, hello there. Don't be afraid. Once your soul has been consumed, your fear will cease to exist. Flotten se dohrál ten Brutal Doom 64, protože jestli ano, tak víš co. The UAC, Bridging the
Doom Eternal Nightmare, DLCčka taky. Master levely taky. Jak vidíš, je to ohromná bžunda. To tady ne, ale... No super, tak... Hej, hej. Tam má ale BFG charge. To the heart chamber. Yo. Nahoru. Nazdar. A tady je to dokonce jakože takhle. Au. What the fuck was that? Ok, tak tam fakt nechci. Control terminals will need to be manually activated to restore full power. Unlocking the left terminal room now. Jo, ty Epic Store exkluzivky jsou takový meh. Jinak, až vyjde del, nebo až beta. Beta T, jak se tomu nadává. Až bude beta Call to Arms Gates of Hell v další fázi, tak to budu streamovat. Ale to nevím, kdy se to stane. Má to být tenhle týden, mají napřed další misi, takže tam budou dvě. Jedna za Sověty. Jedna nejspíš za Němce, plus dvě tréninkový za Němce, což myslím, že by mohlo vyjít tak akorát na ty 3 hodiny, takže by z toho mohl být pěkný stream. Jo. Ah!
Aqui. To bylo dobrý, protože já jsem jakoby to C-čko na tu motorovku vůbec nezmáčk. Kapala vodě, kde se můžeš bránit, my favorite. No, jak... Jako jo, je to fakt lahůdka, no. Jau. Já už Karol, ale kurva. Jo, dobře, teď samozřejmě zhebnu. Jo, to zrovna u toho metra to bylo jakoby pojeb, protože nejdřív to bylo pre-order na Steamu a na Epiku, že jo, a pak najednou prostě pár měsíců před vydáním řekli, že to vyjde jenom na Epiku, ale teď se to měli přidobět na ní už na Steamu, tak tím to zůstalo. A právě teďko na tom...
povedlo? A nech si třeba taky zhebnout, ty volušku. Se to povedlo? Ne. Všimnu, že tady. Jo, dal jsem ten Ark Complex snad bez jediný smrti, prostě naprosto v pohodě, easy, ale tohle z toho... Říkám teda, že mě dostávají takovýhle úplně basic... To jsou úplně basic encountery prostě, jo. Tahle. Jsou dva barony, tyhle, a ty štítový zmrdy, ty dám v pohodě. Dva maraudry, taky, úplně... Easy, paráda. Jo, ale takovýhle setup... Čau. Ale tady je hnedka boost nahoru. Hmm.
vole, když už jsem střílil, no, hlavně, že je zmražený. Hlavně, že je zmražený. Ultra Nightmare Run rozhodně ne, ale na Nightmare si to zahraj. Skorený Archfile, ono tam z němu není jak se dostat prostě. Už jsem se skoro mrtvej, tyhle, tady není pomalu kam uhnout, teď jsou tady tyhle msty. Tyhle, a chce třeba ten Archvile umřít? Tam se chce, tyhle. Samozřejmě mám štít, ale stejně už jsem skoro mrtvej, no tak to už to. Tanut Crucible, a jo vlastně, já mám jeden Crucible. A jeden BFG, ale no i když tam by se tady hodil, hele. Zrovna tam jde ten. A pak. A pak, teď nemám freeze bomb.
Tak, já se zase tady skočím tady tudy. Tak to byl jeden. Au, au, au. Minul. Zdá se to, nebo tady oni furt budou chodit, au. Jo, až teď je ta arena u konce, já musím doslova dojít až sem dle, aha. Ale super, teď zase nemám na... Oh. Oh. Vytáhnu to, máš freeze bomb, tak farm health, tak samozřejmě, jako víš co, ale tady jde o to, že já se prostě nezastavím, protože ty vole... já jsem idiot. Jo, tady nejde to. Ty mě vidíš, jak to hraju, že prostě jsem tady lítal jak šílený, že jo, protože tohle se tamhle z toho mě nějak se spamnil, tak ty ještě musíš postupovat tou arénou. Farmuji healthy a takovýhle to, to já dělám, ale prostě někdy je toho na tebe malo, co zrovna tahle ta arena stojí celkem za piču, co si budeme povídat. No jako už v normálním levelu to není žádný žužov, ale tady to je něco naprosto alfa. Naprosto něco jinýho. A nazdar zednáři. Když jsem Almerkov World opravil, tak se snažil LAVčkem zničit aspoň jedno T-80 ze 4, ale po první zásahu jsem dostal na sebe ukázal, a když jsem 80, tak jsem nekázal, to je...
Jo. No. Je naprosto gulervoucí. No tohle z toho, hele, tyjo, to je... Tahle ta arena byla tak jako na úrovni... Prosím vás. Co bylo tohle? No, honestly, I want to know. Agrosauře, I am in incredible pain. I am suffering. Tohle to... To streamuje někdo jiný, že bych se tady pustil do pozadí jen tak jako na pohodu. A streamujou tady lidi. Agralus zase bude hrát to, ne? Castlevania finále, nějaký Assassin's Creed. Pustím se tady do pozadí stream Hearts of Iron 4. To je taková relaxační hra, u tý se nikdo nikdy pořádně nenasral. Já nemám náboj do ničeho. Ne, to jsem nechtěl, já chtěl toho zmrda vedle. Reach, takže já nemám jít tady tudy. Buff totem, more like buff totem, hahaha. A kdyby jen jeden? On tu byl dvakrát. A ale jako jde to. Já se jaká furt nemůžu zvyknout na to, že tady mám plazma. A ten.
God damn it. Ah, fuck! Oh, tak. Já doslova do ničeho nemám náboje. Fuck. Takže to není všechno? Yeah, okay, cool. Ale ne. Ale ne. Show yourself! Action is coming! No jako, ale já čekám... Oni se asi neobjeví dokoleč to. Já už ničeho nemám nápad, jsem hezký svaz 1933. Hádám, že to musím sebrat, protože oni se jinak neobjeví, jak to vypadá. No. Držte si klobouky, pojedeme z kopce, protože tady budu drtit hlavy. Jí naprostej dělomrt. Pak já vás go. Tohle to je pravý, vy tu nejste za... Tady já tu nejsem zavřený s váma, ale vy se mnou. Tak, quite a damage, dobře. I'm about to smack a bitch up. A to zase uložím jako záznam, to bylo celkem dobrý. Akorát se koukám, že tam není moje audio, tak to je jedno. So much blood for the blood god. No a tohle to bude strané, jelikož já nemám ten suit vůbec. Jau.
Yow. Okay. That is understandable, tak tady hlavně jako ne to, nepanikařit. Come on, come on. Jau. Move. Vy to nevidíte, ale já facepalmu, mě právě zabil ten největší, nejvíc basic enemy aktivace, jak přes to je. Tak tohle to bylo top kek. Já spíš top cringe. Okay. Fakt, to jsem nechtěl. Ne, ne, nechte. To byl takový brain fart, ne? Ale nevadí. Já totiž vždycky si řeknu, a dobře, mám málo nábojů. Vystřelím třeba na toho Maraudra nebo to a já sejmu vždycky toho démona, kterýho pak chci vzít tou seket a vzít tou motorovkou, jo. Come on. Come on. Come on. Hej. A zase, low ammo, jo? Tak jsem proč to vzal tím a teď než se hnu odsaď. Ja, dobře. Aha, dobře, jasný. Ty vole, ten skurvený pes. Tady není problém, že by to jako neto, jo? Tady, dobře, musím se hýbat, co nejvíc skákat, nestát na tom, nestát na tý radioaktivní tý. Tady je o to, že to prostě musíš dělat všechno naraz. A pak prostě občas máš brain fart, že místo prostě toho, aby si vzal toho démona obyčejnýho motorovkou, tak ho střelíš brokovnicí, jenomže to jsou tvoje poslední dva náboje, tudíž to je brokovnice a balista combo už nefunguje, protože do brokovnice náboje nemáš. Jo? Jako, dá se proti tomu použít jiná zbraň, ale to jsou takový prostě nejlepší ty tohle. Jako, dá se použít ty plazmováta, ale tohle je prostě epesrádes nejlepší kombo na to.
Jo, pojď si k ní na blind úplně na nejblíž, jo, proč by si po mě házel, proč by si na mě to, proč by si na mě házel sekiro nebo utočil normálně, můžeš. Ty vole. Puf. No pojď blíž, já z tebe chci ten armor. A zase nemá náboje. Ty vole, celkem jako odvážnej si tady volá airstrike sám na sebe. Megasphere, okay, what's the catch? Ten armor vlastně nepotřebuje, ale není komplný. A ok, tak co je to tentokrát? Hej. Hej, náboj dobej, pěkčí. Oh, goody, buff totem. A tamhle. Fuck you. A víte co? A nemá náboj do ničeho, okay. To se mi stalo celkem často, ještě do lávy samozřejmě. No, kde jste kdo? Ne, ty ne. Ano, ty. Bye, have a great time!
Jo, oni tady jsou dva. A pak to jsem zase běh někam, kam jsem neměl. Ne, taky bez nábojů. Ale piču. Dobře. BFG si nechat až potom, protože se tam objeví Archvilové dva, který bych rád si mu hnedka. A mega speed, dobře, tak to si... Ne, vlastně nenechám, protože, no, to je jedno. Aj, let's fucking go. Ne, kurva. Ne, tohle se potřebuju. Fuck, co se netrchlo zase. Ani hovno. Fuck off. Au, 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 au! Join, join, join. No, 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 no,
No tak, potřebuju, aby jsem vběhl nějaký in. Not going according to plan. Yo. Oh, I cannot. Ow, ow. No, dobře, tak to jsem jenom musel brát. Yeah, fuck all of you. Jo, tak ty ještě žiješ. A fuck. Doufám, že se trefilo toho správnýho. Fuck you. No, tak jednoho už jsem sejmul BFGčkem a mrazícím granátem a druhýho jsem sejmul tím Cruciblem, že jo. To je vylejzání na ledge. Tak zlatou brokovnici tady za ten level rozhodně mít nebudu, protože... A fuck, já začínám tady. Dobrá, to ne. Hele, ty zbytečně velký smrte. Okay, tady mám megasphere, takže všechno v cyklu. No. Tak to bylo úplně někam jinam. Tak
Hej, vy hajzli. Já, my jsme byli hnedka tady. A jo, bav to ten. Otázka, než to budu zkoušet a zabiju se kvůli tomu. Baron, nebo Tyrant, nejde vzít tou motorovkou, že ne? To jsem se překlik, já jsem chtěl dát Ečko. Počkej, já jsem mohl zjít brokovnice, já jsem taky idiot. Počkáme, tady ještě jeden. Jo, než je tamhle. Ne, zase jsem ho chtěl vzít motorovkou. Jo, no, no, pojď sem. Neřešilo, ale Flotin, jestli je tady ještě v chatu, ten o tom dělal video a reakci na to.
Ajme se, tady ještě jeden ten, jo. No. Že, ne, oni tady nebyli, oni tady byli tři archvilové, dva se spavnou hnedka tady a třetí byl tamhle, protože tady ty dva jsem já napál BFGčkem, jednou jsem simul rovnou, pak jsem dodělal toho druhýho a právě pak jsem si říkal, že tady se furt objevují ty animáci, a jak jsem běžel tamhle tudy, protože on byl tamhle ještě jeden. Takže tři archvilové tam byly. Těch dvou jsem se všiml hnedka, ale to, že tamhle dáme to ještě jeden, to byla už novinka. To taky bude sranda. Christ, what is this? Ah, nazdar, jasný. Těšilo mě pánové. Semhle ne. A kam to mám jít? The generator is overloading. I have marked your exit portal. Warning. Main generator overload. I repeat, main generator overload. Proceed to the nearest emergency exit. This facility will self-destruct shortly. Save your work and walk calmly to the nearest exit. Can we do the gym? A ah, fuck, tudy ne, au. No, fuj. Fucking hell.
You're gonna go far. To byl poslední master level? Ano, to byl poslední master level. Tak pokud to nechci hrát znova na Extra Life, Ultra Nightmare a... Ty. Jo, ven jsem se nějak posunul, něco novýho se nebudemko. Jo, Rainforest Friend, Jo, odemčeno, Ultra Nightmare, tak určitě je, Extra Life Mode, Když ne, a Classic Mode. Ale že jako mi nemám tady ten Highest Difficulty Completed, ale tady se jdu na Challenge, tak je vidět, že to jsem to udělal na Nightmare. Tohle na Nightmare, tohle na Nightmare, tím pádem bych Doom Eternal prozatím pokládal za dokončený. A co je tohle z toho? Twitch Prime Doom Eternal Special Series. Take down the end boss in either final sin or main campaign. Hold part 1 to 1000 as bonus achieving collective milestones Hot Rod Slayer Cosmetic. Aha, final boss rush, jasný. Fuj. No. No, not gonna lie, člověk se u toho z toho zapotí trochu. Ale je pravda, že on ten Super Gornest Master Level, oni ho přidávali až po Ancient Gods 1. To se taky odráží na té obtížnosti, že to je jakoby hodně těžký. Když jsem hrál ten Cultist Base, tam jsem umřel párkrát, myslím, že jedno nebo dvakrát kvůli vlastní blbosti, to jako jo. Ten Ark Complex, ten šel úplně v pohodě. Ale ten Super Gornest je vidět, že to přidala až potom, protože holy fuck, it's Knuckles. Tohle to bylo něco. Tady se vem to, že prostě hrajete tohle to na Ultra Nightmare a při tom escapeu vás tam prostě zablokuje třeba ten Tyrant a tam prostě zhebnete. To já bych ten počítač vyhodil už. No. Rozhodně nejsem tak odvážnej, abych šel to, Ultra Nightmare, nebo nějaký ten z ty ostatní mody, protože holy shit. Takže já se tady přepnu, Doom vypnu teďko na hodně dlouho, než vyjde to další DLCčko. Celý scénáře, to asi nevydám něco z Dooma. Cool. Já bych to takhle už asi nechal. Dneska nic rozjíždět nebudu na tu půl hodinku nebo tak. Necháme to takhle. Ale to koukám, že vyšlo akorát na ty 3 hodiny. Takže... 15. má být. Děkuju, že jste se koukali. Pro ty z vás, co jste ještě nedali follow, tak dejte follow, příště budeme hrát buď to Call to Arms, tu betu projedu celou, ty mise, co tam jsou, jestli vyjde do té doby ta další, do dalšího streamu. A když ne, tak teď vlastně GTA San Andreas, Origo, jako celý příběh. A pak Time Shift a Singularity. Takže to je tohle z toho. Tady příště bude buď to Call to Arms nebo GTA San Andreas. A potom dám, až dohraju San Andreas, tak dám poll, jestli mám dřív hrát Singularity nebo Time Shift. Obojí to jsou střílečky, ve kterých jde o manipulaci s časem. Jsou dost fun. Kousek jsem od nich odehrál, abych viděl, jak to funguje, jak to běží. Takže to bude tohle. A... To je pro dnešek všechno a já se dokonou, ke komu by se mohl dát raid. Protože, jak teda to koukám, tak nikdo jakože to nehraje. Vypadá to, že...
Vypadá to, že Digby teďkon začal squat, tak asi uděláme raid na Digbyho. Digby. Jo, teď za chvíli začne streamovat, takže to. Radovan. Já ho nemám ve followech. A tak příště. A nebo dobře, Radovan, počkat. Jo, ten sám byl vlastně na tom volebním streamu. Tak jo, užijte si Radovanu stream. A majte se pěkně.